Allora, ci può provare a sospirare. Ma non c'è quello! Magdalena! Magdalena Protivetovi, senti Magdalena Mole Cobre! Alla volta se ne sdava, pravi se biega! A bude se ležet na zapojení, zatím Magdalena využívá svůj náskok, co měla, teď napojí proudicí. Napojeno a běží do cíle. Takže první máme Magdalenu.